Říkám, že... Že? Je to prostě... Pojď ty nám řekneš. A Mireček. Já mám alergii, ty. Afganistán, Čeky, no, hoď tam nějaký ksik, ne, Berry, ať je to originál. No úplně ten největší ksik, co umíš. To je úplně Godzilla, úplně moje. Unavený. A teď úplně. Úplně super. Ahoj, taky vás zdravím na YouTube Dalibor. Tady máme moment, tady máme soutu. Pane. Pojďte si hrát. Pojďte si hrát. No. Ještě jednou? Ne, neslyšeli jsme. Tam musí být dřev, ale... Nesmav se tak. To se ukazuje. No, moje úplně křičík. Ještě se o to ne... Ne, paní ožrala. No. Moje, prosím. Úplně minuta 16, pojď. Máme si chce prdnout. Prdnout? Neposlouchej, zvedni se nad lavičko, ať to nebrní. Miro. To je ono. Jaký ten úsměv ještě? Miro je úplně kantáre. Moje, ještě jednou. Mira to vyspíval. To byl krásný. To neslyšel? To by tam mělo jít slyšet. Ještě nespí. No, tak to byl krásný polibek. Děkuji. Děkuji. Ahoj. Mám polibek. Ale to byl můj. Nepí to, kdo to pije? Dej to kopelou, vole. Když tam nepí, to taky neprašne. Pozor, zlomená kelímek. Zlomená kelímek. Děkuji. Zlomená kelímek. Teď vole nevím, kdo to byl. Mira se lásí. Prd. Prdy, Ježišmarja. To je mrzký. To zahraje už, ne? Jo, 2 minuty 48 vteřin, To je dobré. Tak ukáž mi nohu. Chceš vidět nohu? Čo, to je tím rychpát. To je Klára. No,